asi nemají úplně nejvyšší vzdělání. Já si myslím, že to není jako kvalifikovaná práce úplně. Jednak bych to fyzicky ani nezvládla. No samozřejmě není to moc čistá práce, že jo. Není to asi práce úplně pro holky zajedno, že jo, nebo takový dámičky. Smrdí to, asi to není úplně příjemná práce. Ve 3:50 jsem vstával, jo. No a začínáme makat, no. Jestli prší, stěží, padají trakaře, to je jedno, jo. Prostě tady ta práce vyžaduje za každého počasí, prostě, no. Práce popeláře není úplně jednoduchá, nicméně není to zase tolik činností, které by se museli naučit, aby to nezvládlo spousta lidí, ale je to práce zejména o fyzičce. To znamená, předpoklad pro to, aby ten popelář mohl fungovat, je nějaká fyzická kondice, musí být zdravý a musí být odolný, protože ta práce se dělá v létě, v zimě, ta práce se dělá pořád. Nevím, jestli umím říct přímo nejčastěji, kdo projeví zájem, ale jsou to víceméně lidi, kteří se neuplatní jinde. Popeláři v Praze berou v průměru okolo 20 000 korun měsíčně. Posádka svozového vozu má za úkol svést popelnice z určité trasy. Jak si to časově rozvrhne, je ale na ní. Nejvíc mě baví to, že jsem venku, že můžu být venku. Potkávám lidi každý den nikoho jiného. Říkáme, je to svobodná práce, to je tak jediný, nemusí někde sedět v kanceláři, jo? Sedět tam 20 hodin nebo 8 hodin někde v kanceláři za stolem a čekat v jednu hodinu, až se bude moct jít najíst, jo? Tady prostě... Opravdu je to svobodný, no, ta práce, no. Ale musí se udělat. Záleží na vás, když si ji uděláte. V rámci pohodlí a větší volnosti popeláři občas sledí z bezpečnosti. Mezi časté prohřešky patří například nepoužívání bezpečnostního pásu v kabině či odložení reflexní vesty. Ze zadu u nich praštili, no a přišli u nohy ty kluci a podobně. Ještě ten řidič, který to tam vlastně do nich řachnul, tak ještě si vymýšlel, že neměl ten kluk vestu. Kámo, si se dává pozor hlavně na ty auta, na ten provoz, jsou nervózní ty řidiči. Stupačky jsou nastaveny na 30-kilometrovou rychlost, aby se z nich nespadlo za jízdy. Když se couvá, musí se z nich slít, nebo auto nejede, takže jako... Tady opravdu žádný riziko jako nebezpečnosti moc velký není. No. Ty pravidla jsou takový, že se musíte prostě držet a neblbnout. Stalo se mi, že třeba jsem vyvážel ulici a řidič, který nemohl dočkat, až prostě vypadnem, tak mě chtěl oběc po chodníků a srazil mi popeláře, který akorát vyleze z baráku s popelnicí, tak ho porazil. Ale jenom ho povalil, nic se mu nestalo. Dispečer. Ano, prosím. Popeláři v terénu jsou v kontaktu s dispečerem, který jim v případě potřeby poradí, jak řešit různé nepředpokládané situace. Dispečing zároveň koordinuje a kontroluje posádky a je zde vidět, které popelnice už popeláři vysypali a které jim zbývají. Samotný obsah kontejneru popeláře leckdy překvapí. Přijeli jsme na Černý most, jo, přistoupil jsem ke kontejneru, chtěl jsem ho jako stáhnout k autu. No a jenom slyším nějaký pískot, víte, říkám, co to je, tak jsem otevřel popelnici a tam ležela mladá holka. Jo, tak jsem se zeptal, víte, jako co tam dělá. A ona jakože prej ujel autobus, jakože tam čeká na autobus. Protože stačilo fakt jenom kousek, kdyby se neozvala, tam by jsme ji naložili. To by byl konec asi. I když povolání popeláře volí lidé s nižším vzděláním, právě relativní volnost, kterou tato práce nabízí, je pro mnohé z nich velkým lákadlem. Ti, kteří tuto profesi vykonávají, musí mít ale pevné nervy, protože ostatní lidé se k ním často nechovají slušně. Lidi se dívají na popeláře hrozně. Vůbec si nedokážu představit, co tohle obnáší a že to vlastně děláme pro ně. Vadí jim to, že prostě je to veliké auto, překáží, smrdí, hlučný. Nás mají rádi akorát děti. Děti nás milujou. Já si myslím, že to auto, já mám taky malýho kluka doma, prostě to auto, jo, jak to přijede, rozbliká se to, jo. Teďka ty popelnice to nabírá,
jezdíme na stupačce, že jo, to nikdy neviděli, že člověk stojí venku na stupačce. Je to pro ně kouzelný, no, ty děti. Tak to jsou jediní, kteří nás pak milujou, jako popeláře. Ne, to tak ale do 10 let, pak už nás nemají rádi. Pak už jim to smrdí. Jako myslím si, že ta práce obecně není úplně doceněná. Určitě je to důležitá práce, že jo, jako, jak bys to tady vypadalo, kdyby nebyly takový lidi. Já si myslím, že to dělají lidi, kteří chtějí mít čistou hlavu. Ty se nechtějí zbytečně úplně s ničím stresovat, ale je to, myslím, důstojná práce, dobře placená, řekl jsem v Praze, a není se za to stydět.